Takže čau z nás do dalšího videa a tohle je soutěžní video. Říkal jsem si, co mám a ostatní nemají, je to server Gaming Score a rozhodl jsem se, že jako vánoční soutěž udělám soutěž o jednoho Santu. Tady to někde bylo, tady je akce Santa, je to na 60 dní, normálně stojí 89 korun a má stejné výhody jako Legenda, je to eventová akcička, takže to nebude věčně. Jinak omlouvám se, že se to video tak seká, protože mi to běží na Intel HD grafice, jelikož Minecraft mi tady nějak nepodporuje Intel teda AMD grafiku, která je integrovaná, ale to je problém, s kterým si časem poradím. Co musíte udělat pro to, abyste vyhráli v této soutěži? Tak především u tohoto videa dát like, protože čím více lajků bude, tím více Santu bude, teda nechci jim moc spoilerovat. Je možná, že budou dva, možná budou tři, ale základ je teda jeden. Záleží jenom na vás, kolik lidí se zúčastní a podle toho se to samozřejmě bude odvíjet. Tak, dále, co musíte teda udělat, je napsat pod video, co byste chtěli na tomto serveru zlepšit, co se vám na něm nelíbí a co byste chtěli přidat. Můžete být originální, můžete být víceméně kreativní, nicméně se snažte nevymýšlet, jakože třeba se mi nelíbí server, protože jsem idiot nebo něco takového. To než by neměl smysl pro humor, jen si myslím, že se to k této soutěži nehodí. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo, že se zúčastníte soutěže a třeba, že i vyhrajete, ale je to jenom na vás. Takže se mějte a čau.